Poděkovat rodиně Zdeňka Černého za to, že nám dovolili použít jeho jméno pro vlastně název tohoto swing festivalu, protože Zdeněk Černý byl náš úžasný kolega, byl to úžasný člověk a hudebník a my si nesmírně vážíme toho, že tento festival a doufám, že bude pokračovat další ročníky, právě ponese jeho jméno, tak moc vám děkujeme za to, že jste s tímto souhlasili. Tak ještě jednou krásný večer vám všem, moc děkuji, že jste přišli a že jste součástí prvního ročníku Swing Festivalu Zdeňka Černého. Krásný večer. Tequila!